Čau lidi, já jsem Terka a vítám vás u nového videa a konečně u tutoriálu. Vy ani nevíte, jak mě ty tutoriály strašně chybí, ale úplně neuvěřitelně, ale jak už jsem vlastně před prodejem říkala, tak to teďko je trošičku náročnější a opravdu na co se teďko nejvíc můžu, jsou vlogy z běžných dní. To je právě pro ty z vás, co se divíte, že teďko nejsou žádný tutoriály a jsou tady převážně vlogy z mých běžných dní, kde vlastně figuruju hlavně jako máma. Takže vás chci jenom uklidnit, tady z tady toho kanálu se vůbec nestává žádný mama kanál, to v žádném případě, ale zase jako nemůžete ode mě očekávat, že 7 týdnů nebo už 8 týdnů, nevím, po porodu zase naběhnu do starého dobrýho režimu, tutoriálu a tak a všeho ostatního. Na takový tutoriál já potřebuju alespoň tak 2-3 hodiny, hlavně klidu, což prostě teďko s malým miminkem není tak jednoduchý, že jo. Takže opravdu hned takhle ze začátku po mně nemůžete prostě chtít zase se vrátit zpátky do starých kolejí. Já jsem i na to upozorňovala, že prostě na co já se zmůžu co zvládnu točit sama, jsou vlogy a prostě jsem máma a to se prostě v těch videích odrazí. Tohle neznamená, že se z toho stává mama kanál, vůbec ne. Tohle je kanál, kde je prostě všechno, všechny různá témata. Nicméně dneska je to veliká výjimka, protože se tchýně, která bydlí kousek od nás, tak si vzala děti asi na procházku, že jo, k sobě, to jako dělá i s Verunkou. A asi už 20 minut mám natáčet, protože v 7 hodin, což je za 40 minut, 7 hodin, v 5 hodin, nám zase prcky přivezou zpátky, takže já si teďko musím celkem dost pohnout, protože malej, když přijede a nebude spát, tak to bude celkem peklo, protože poslední den je hodně uplakaný, což na mě i můžete vidět, že jsem hodně unavená, hodně nevyspala. Pleť už mám klasicky připravenou, takže teďko se vrhneme tady na líčení. Říkala jsem si, že dneska i zkusím takovou zvláštní metodu vlastně líčení, kdy vlastně jako první použiju bronzer a pak make-up. Jsem na to zvědavá. Ty výsledky jsou fakt jako super, takže doufám, že to bude super i teď. A použiju od značky Milk, který se mi dostal právě do ruky, zrovna nedávno. A je to miniaturka, myslím si, že to je miniaturka, upřímně nevím, myslím si, že by to měla být miniaturka. Neskoumala jsem teďko krabičku a je to vlastně poprvé, co se s touhletou značkou setkávám. A jsem na to hrozně zvědavá, jaký to bude. No, docela dobrý odstín. Teď ho jenom trošku poupravím, roztahám ho. Je to vlastně metoda, kterou používá jeden z mých nejoblíbenějších vizážistů, který ho sleduju. A ty jeho výtvory, co on prostě dokáže, to je nádhera, to je dokonalý. If our friends knew undercover love and they would try to solve it, yeah. Me and you, what we do. Právě ten efekt toho bronzeru by měl být takový přirozenější, jo. Takže právě proto to někteří vizážisté používají. Ale jako uvidíme, dělám to poprvý. Možná po druhý dokonce. Tak po druhý, ale když jsem to dělala poprvé, tak už je to hrozně dlouho, takže si to upřímně fakt nepamatuju a nemůžete pamatit se prostě chtít, aby si něco pamatovala, to fakt jako ne. To chcete už moc. Já tenhle ten make-up mám strašně ráda. Pokud vás zaujal, ale chcete levnější verzi, tak určitě X1 Cosmetics. X1 Cosmetics, který už tady prostě vám vychvaluji jakou dobu a použila bych ho, kdybych ho ráda našla. Naštěstí tady ten make-up je fakt taky skvělej, vypadá na té pleti nádherně, vytváří vlastně takovou tu druhou kůži a odstínově je naprosto perfektní, já mám zrovna odstín 1N1, což můžete vidět, že je naprosto ideální. No a já tam ty kontury stejně přidám. No super, tak jsem ten make-up našla samozřejmě v tom největším bordelu, že jo, protože já tady mám strašně moc krabic s líčením vůbec, protože tady nemám žádný uložný prostor, ale naštěstí za měsíc mám narozeniny a už jsem si zažádala o komodu se šuplíkama, právě tu nejvyšší nějakou v IKEA prostě, abych si měla kam všechno uklízet, protože fakt už to nemám kam dávat a mám tady plno krabic právě s věcma jakoby pro vás na kurzy a fakt to už nemám kam uklízet a tady mám gauč a tady mám prostě tam úplně ten největší bordel a samozřejmě tam vždycky je plno věcí, které hledám a nikdy mě nenapadne se tam kouknout, jo. Takže prosím vás, pokud jste podobný typ vlastně barevně jako já a většinou vám vlastně odstíny sedí, který já doporučím,
a zaujal vás vlastně tenhle ten make-up, ale chcete vlastně tu levnější verzi, tak X1 Cosmetics, jak jsem řekla, prostě úplně skvělý make-up. A je to odstín 2.0. A teďko samozřejmě použiju korektor na vlastně rozesnění očí, brady, nosu, čela. To jste mi nemohli říct, že jsem nerozetřela tu bradku. Nezapomínejte kolem těch očí a vůbec těch míst, kde se často sleva korektor dělá ty vrstvy co nejtenčí. Jako pudr použiju Viper, a je to nejoblíbenějších pudrů, protože se mi strašně líbí, že za první nevysušuje, perfektně udrží make-up, úplně dokonale ho zafixuje a hlavně furt tam vlastně zanechává takový ten přirozený odlesk, takže nejste úplně matný, ale pořád se vám na té pleti jemně odráží světlo, což je naprosto nádherný. Nezapomeňte ten pudr pořádně zapracovat do make-upu. Nestačí ho tam jen tak jako položit, to jenom na místech třeba, kde nepotřebujete tolik fixovat. Ale kolem očí, pusy, na čele, nosu, tak fakt tam si dávíte hodně záležet. To je hrozný, jak jsem byla rozmazlená tím, že je Veronka už veliká, že už je samostatná. Tak to bylo vždycky takový, že prostě jsem řekla Verče, hele Verunko, tak já jdu teďko točit nahoru video. Byla, jo, v pohodě, tak ona si prostě třeba hrála, koukala na telinu, byla na počítači, že jo, a tak. A úplně v pohodě, nepotřebovala mě, občas za mnou přišla, že jo. Ale teďko prostě, já jsem úplně na to zapomněla, jaký to je, že prostě musím využít každý volný chvilky na cokoliv. Prostě teďko, když nám teda odvezli malýho, poprvé nám ho odvezli prostě předevčírem, myslím. A já jsem nevěděla, co mám dělat, co dřív, jako co, uklízet, spát, natáčet, já nevím, co dřív, prostě tak, tak to bylo takový jako fakt vtipný, jak jsem si od toho odvykla. No ale věřím, že se ona z toho se vrátí do starých kolí, jenom prostě si musíme na sebe s prdkem navyknout a musí trošku vyrůst. Na obočí použiju pomádu od značky Anastasia Beverly Hills. Na oči použiju jako první krémový oční sín od značky L'Oreal. A tenhle ten je naprosto úžasný, ten jsem se strašně oblíbila. A je to odstín Timeless Taupe 04. A ten je fakt nádherný, můžete ho nanášet klidně i prstem. A nádherně drží. Mm-hmm. Ten okraj trošičku poupravím, když jsem to zvedla až moc. No. Tak a budu používat tuhle tu úchvatnou paletku od značky Natasha Denona. No neznáte tady tu paletku, nebojte se trošičku investovat. A kdo neznáte tady tu značku a nebojíte se trošičku investovat, tak prosím vás, tady to je naprosto úchvatný. Tady to je moje snad už třetí paletka a je to perfektně pigmentovaný. Nádhera, tady ta paletka se fakt povedla, ještě jsem do ní nesáhla a vím, že je úžasná. A jako první použiju ten hnědý stín, který nanesu do záhybu. Mě ten kremový stín právě tady pracuje jako podkladovka pod ty stíny. A ten stín nanáším jenom takhle do záhybu. Jenom takový oblouček, jo? A jděte klidně nad záhyb. Pokud máte přepadlý víčko, tak přesto přepadlý víčko. Ty stíny se na ten krémový stín nádherně chytají. Já jsem to už vyzkoušela včera takhle. A fakt to perfektně drží. Podle chuti pak ten hnědý stín přidávejte. A tvarujte. Jo, jestli to chcete víc protažený, nebo víc nahoru. Já tam teďko jezdím takovým hodně měkonkým štětcem, strašně měkkým, který mi fakt jako lehonce poupravuje vlastně povrch toho stínu a ten jeho vzhled. Že mi posouvá ty pigmenty, ale ne tak násilně, že si to nějak nevydržu. A teď použiju ten béžový a ten nanesu pod obočí a trošičku přes ten hnědý stín a uvidíte, jak to krásně se zjemní. A teď použiju ten nádherný zelený. To je nádhera. Já jsem použila ten hnědý krémový stín z toho důvodu, protože jsem se bála, aby mi světlý podklad neudělal z té zelený spíš takovou zelenou modrou. Jo, takže proto jsem právě použila hnědý základ.
Tak a teď úzkým štětcem poupravím okraj toho stínu, aby to bylo hezky dostracené. Na to je tenhle ten štětec naprosto ideální. Jak je tenký, tak se s ním dostanu tam, kam potřebuju. Nenaruší mi nebo neroztahá mi ten stín tam, kam nechci. Vezmu si trošičku toho hnědýho, abych si dopomohla k tomu přechodu mezi těmi stíny, aby tam byly hezky plynulý. A trošičku to chci ještě stmavit a prohloubit. A černou tuškou si teďko obkroužím pěkně oči. S touhle tuškou hodně rychle, protože je hodně dobře držící. Hodně dobře. A teď tu linku jemně rozetřu, aby nebyla tak tvrdá. A teď použiju ten béžový, hnědý, teda. A nanosu takhle na spodek oka. Teď mě napadlo dát na střed malinko takový stříbrný barvičky, ale tak jako decentně. Tohleto líčení se samozřejmě neobejde bez umělých řas, takže použiju moje oblíbené flirty od značky Veron Beauty. Tyhle řasy jsou naprosto uchvatný. Hlavně pevný, takže se nemusíte bát, že se vám rozpadnou v rukou. A přesto hezky tvárný, takže se s nima dobře pracuje na oku. A než mi zaschne lepidlo, abych pak mohla namalovat ty svoje řasy, tak teďko samozřejmě se vrhneme na tvářenku a rozesňovač. Použiju tuhletu krásnou tvářenku od značky Alverde. Tohle ten bronzer vypadá fakt dobře. Líbí se mi ta technika celkem. Budu to ještě muset vychytat samozřejmě, ale líbí se mi to. Jako rozesňovač použiju tenhle ten nádherný od značky Glam Shop, který seženete na stránkách palet. Ten je fakt úžasný. Tak a teď si tedy namaluju ty svoje řasy. Já vím, že se opakuju, ale já nikdy nevím, kdy se na mě kouká někdo poprvé, takže radši budu opakovat veškeré ty kroky, proč je dělám, takže kdo to zná už na spaměť, tak to přeskočte. Čili řasenku použiju z toho důvodu, že když tam vlastně nalepím ty umělé řasy, které jsou fakt černý a moje řasy černý nejsou, ty jsou hnědý, tak rázem jsou takový světlejší a nevypadá to moc hezky, navíc jsou jako rovný, že jo, pokud se je nenatočím, takže tou řasenkou vlastně já si je nabarvím, čímž oni mi tam hezky vlastně splynou s těmi umělými řasy a můžu je hezky včesat do těch umělých. Nemusíte se bát ty umělý trošičku upatlat, tu řasenku vůbec nic se neděje, normálně snadno odlíčíte. Se mi líbí? Já jsem spokojená. Takhle jsem se dlouho nevyřádila, hodně dlouho. Jak jsem byla v tom třetím trimestru, tak mě to těhotenství líčení už jako nebavilo, že jo, protože se mi blbě sedělo tady. Prostě vůbec mě to netěšilo, to líčení, fakt mě to netěšilo. A teď, když mě to těší, tak na to není čas, takže si to teďko fakt jako maximálně užívám. Tak a teďko si vykreslím rty a použiju k tomu dvě různé tušky. Za sebe doporučuju kouknout se po tuškách v NYX na rty, protože jako já je naprosto milu. V začátku se může zdát, že nemalujou, což se mě taky stalo, jsem si říkala, sakra, jako proč to nemaluje, co s tím je. Musíte jenom to zahřát, tu barvičku, a pak už to bude úplně bez problému. Nicméně fakt jsou skvělý a najdete tam strašně moc různých odstínů. Já jsem si tam oblíbila několik, mám tady dokonce jeden oblíbený, který je úplně v barvě mých rtů. Přesně tenhle ten odstín, jak si můžete všimnout, hodně používaný právě. Je to odstín Peekaboo, Peekaboo Neutral, a to je fakt skvělý přirozený odstín, když chcete ty rty orámovat právě, aby to nikdo nepoznal. A tady první odstín Nude Truffle, kterým ty rty hezky orámuju a opticky si je zvětším. Pro ní to ještě takhle vybarvím, ale střed nechám světlý. A teď použiju tmavší odstín Cocoa a to použiju pouze vlastně na střed těch rtů. Přemýšlím si, nepoužiju spíš lesk. Že ty rty takhle nechám. Použiju tam ten nádherný lesk od Fenty Beauty, který jsem nemohla dlouho najít a na rtech vypadá naprosto božsky. Jo. Tak
přátelé, tohle je finální líčení. Já doufám, že se vám líbí. Pokud to vyzkoušíte, tak mě samozřejmě nezapomeňte označovat. Já vás budu sdílet u sebe na Instagramu. Já musím říct, že jsem z tady to líčení strašně nadšená, ať jsem se z té stříbrný maličko bála, ale nemohla jsem odolat. Inspiroval mě k tomu hlavně tenhle ten náhrdelník, tenhle ten choker, který jsem si koupila včera právě v Primarku, a říkala jsem si, že podle něj prostě musím vytvořit nějaký líčení. U jakého videa se příště uvidíme, vám bohužel nemůžu slíbit, nemůžu prostě, protože sama nevím, co bude zítra. A teďko právě s takhle malým miminkem je to náročný. Takže opět asi to bude spíš nějaký ten vlog, který právě, jak jsem řekla, můžu točit právě i s mimčem v ruce. Nicméně já doufám, že ty vlogy budou teďko ty tutoriály budou trošku častější, třeba aspoň jednou za měsíc, protože mě fakt strašně chybí a musím říct, že teď jsem se hrozně moc vyblbla a cítím, že potřebuju ty tutoriály. Potřebuju nutně se líčit, protože si u toho oddychnu, na chvilku vypnu, na chvilku nejsem mámou, na chvilku jsem Terkou, co miluje líčení, a to prostě je potřeba, že jo. Tak se mějte krásně, skládejte básně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau. Ahoj. Co ta to říkáš? Pěkně. To náhrdelník je dobrý. Pěkně. Máš úplně oranžový obličí. Tady zrcadlo.